Žádali demonstranti, sešli se večer na pražském Václavském náměstí, redakce a Martin Sváček, Česká televize. Celý víkend budete tady dělat atmosféru, že nějaká krize. A já vám říkám, že žádná krize není. Já vám ale chci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Nech si to všichni zapamatují. Nikdy. Nikdy. Nech si to všichni zapamatují. Nikdy.